Tak já vás zdravím u dnešního videa. A dneska si v prohlídce světa Star Stable projdeme oblastí, která se jmenuje Golden Hills. Momentálně se teda nacházím na Jasperově farmě, která je v Golden Hills. Jak vidíte, tak tamhle je ten strašák, kterýho jsme dělali v těch questech, tak jdeme na to. Čarodějnici P vám a její příbytek vám ukazovat nebudu, protože už jste ji prostě viděli v těch úkolech a kurně, já jsem to teď vypla. To jsem nechtěla. Moment. Já jsem teď udělala doprč. No momento. Tak. Tak já musím tam dát jinou hudbu, protože dáme tam zase Bendy and Dick Machine. Jo. Dobrý. Tak. Aha, jo, to jsem chtěla. O Golden Hills. Takže, Golden Hills je prostě rozsáhlá oblast, jak uvidíte, je fakt velká. Jo. A kde je prostě podzim, prostě furt podzim. Jestli se prostě vidíte ty stromy, jo, furt dýně a všude je podzim. Je, nekoukám do... Pardon, koukám ještě do mobilu. Takže má to prostě takový podzimní vzhled. Nachází se zde tedy farma Jaspera, kterého jste viděli. Pak se zde nachází i dům čarodějnice P, kterou jste také viděli už v úkolech. A dále se zde nachází vesnice, která se jmenuje Cape West Fishing Village. Taky se zde teda nachází Scarecrow Hill, což je taková, tamhle ji vidíte, s tím stromem. No, tam nepojedu, tam to nemám ráda. No, tamhle v pozadí vidíte velký, dobrý, pokud se nebude otáčet kamera, bude, dobře, tak se zastavíme a otáčím. Tak stop. Tady vidíte v pozadí ten velký červený hrad. Tak, ten, tam se nedá dostat. Jo, i když jako mělo by se, ale jako nechápu, no. Tak je. Tady v The Golden Hills to je zase stejně jako Dino, tak je to jediná oblast, kde vlastně vypadá podnebí jako podzim. Takže, teď jedeme tedy do rybářské vesnice, která se jmenuje Cape West Fishing Village. Už podle názvu sakra poznáte, že to je prostě rybářská vesnice, jo. Tak je, jedem tam. Tak jo. Jak vidíte, prostě rybářská vesnice. Tak. Takže, jo, a co jsem chtěla, jo, prostě rybářská vesnice, vidíte, prostě jsou tady, dá se tady udělat reputace s rybařením, tak, nachází se zde taky, ne, to jsem nechtěla, do prkyný ohrady, zase fail, pokaždý, když natáčím, tak je nějaký fail, většinou, když spadnu do vody, jo, ale no comment. Dobrý, a co jsem chtěla, jo. Nachází se zde tady prostě tahle ta rybářská vesnice, kde když tu hru hrajete a dostanete se sem, tak se tady můžete otevřít reputaci s rybařením.
je tu teda tuna obchodů. Tak já vám je ukážu všechny. Můžete se sem taky dostat tamhle tím trajektem. Tak, tady vlastně máte tu reputaci s rybařením tady u pana Kátrouta. Jo. Tak je, a teď vám ukážu ty obchody, co tady jsou. Kdybyste chtěli třeba tu hru hrát, tak abyste věděli, co se tady dá koupit. Tak jo. Tady se dá koupit mašličky nebo různé ozdoby na koně. Teda za Starcoin, tak já to kupovat nebudu. Já se šetřím, pak taky bandáže se tu dá koupit tady v tom obchodě. Tak. Tady v tom obchodě je myslím to samý, ale podívám se radši. No, taky jsou tu prostě, jak vidíte, jsou tu prostě ty mašličky různý a bandáže, no. To je všechno, co se tu dá koupit v těchto dvou obchodech. Pak je tu obchod s oblečením. Tady se dá koupit jezdecká helma, nějaký prostě helmy, kalhoty různý, různý trika, no. Tak, tady jdeme dál. Tady do toho obchodu, jedna je stát, dobrý. Taky tady se zase nachází další oblečení, prostě je, hele, dobrý svetr, to si někdy koupím. Pak se tu nachází věci na vybavení, jako vybavení pro koně, no. Tak. Tak je. Jdeme dál. Tady. U tohohle týpka se nachází oblečení rybářství. Prostě na rybaření, jo. Tak je asi tak. Tady, jak je ta podkova, tak tam se dají sehnat zase věci pro koně. Dečky, sedla, uzdy, no. Tak asi tak. Tady je, tady je jakoby převozník, který nepoužívám, já většinou všude jezdím normálně. Tady je další prostě oblečení, je tady toho hafu. No, ale tyhle ty nejsou takový špatný. Jo, tady si můžete měnit koně hřívu. To vám ukazovat nebudu. No, je to prostě rybářská vesnice, no, co říct víc. Tak. Tady si můžete udělat kavárnu, tady máte kavárnu, ve které si můžete třeba něco koupit. Tak. Já nevím, co víc ještě říct. Prostě charakteristickým prostě pro Golden Hills je prostě ty zlaté listy všude, prostě putin, chápete? Jasně. No, nevím, co ještě říct. Jedem teda, ještě se tady nachází Golden Hillské stáje. Tak, tady je další obchod, taky vám to do prkyního hrady spontáktovej. Taky vám ukážu, co tam je. Tak, tady je různý topy. Hele, tenhle se mi líbí, já si někdo koupím. Jo. Tady jsou různý oblečení, jak vidíte, i když tady ten top je úplně božský. Ten crop top a tady ten taky, oh můj bože. Tak, jdeme dál. Tady se opět nachází vybavení pro koně. Nic pro mě, tady se mi prostě nic nelíbí. Tak. Tady jsou další mašličky a bandáže. Tady to samý. No. A tady se dostáváme. Jo, tam je mega velká obří loď, která tam jen tak stojí. Nevím, k čemu tam je. Tak. A teď se dostáváme do Golden Hillských stájí. Jako musím říct, že tohle jsou snad nejvýhodnostnější stáje, co se peněz týče za úklid. Jo. Zde si můžete koupit koně. Jako například tady ty úžasné marvary, které já mám dva. Mám tady z toho. Já mám na něj nakliknu, ať ho vidíte. No teda nenakliknu. Tady z toho mám úžasnýho, mám ho ve stáji, bombastický. A pak mám tady z toho bílého.
tady z toho mám, no. Tak. A víc asi, možná si v budoucnu někdy koupím všechny ty marvary. Tady jsou nějaký další koně. No, tady jsou prostě kstaj, které jsou teda fakt nejvýnosnější. Tu si můžete koupit jídlo pro koně, postavu a nevím co všechno. No. Tak a tady už je poslední obchod a tady jsou vlastně uzdy pro koně, sedla, deky. No. Tady jsou teda čistě pro marvary uzdy. Ty jsou krásné, ty si prostě koupím všechny, jo. Mám jenom tyhle ty tři, ale chci si koupit všechny. No a to je všechno vlastně, co tady z Golden Hills je. Nachází se tady teda Pea, naše čarodejnice, kterou jste už teda viděli. A já si tu s dovolením udělám ty úklid stájí. Jak vidíte, je to fakt nejvýnosnější úklid stájí, protože to dává 45 korun. Tak, co tady uklidím. Tak, pokud uvidíte, kolik mám peněz. Šup. Jinak tady ten králíček, už se mu vymyslá jméno. Myslím vločka. Tak, pitíčko. Je, mi trošku blbne myš. Další pití, seno. Šup. Šup. Tak. Jo, tady. Tak, hotovo. A ještě dneska se teda můžete těšit na jedno video, kde se vám představí jeden další z mých koní. To bude Candy Caramel. Tak já se tady odklikám. Ano, už mi do záběru, milu takový lidi. Dobře. No takže to je asi tak všechno o Golden Hills prostě. Je to takový podzimní jakoby místo, je to stejné jako s Dinem, že prostě je to jediné místo, kde jakoby vládne podzim, no. Já nevím, všechno důležitý jsem vám asi řekla. Je tu teda ta čarodějnice Pí, kterou jste viděli. Jsou tu stáje a ta vesnice. No. Takže to je asi všechno. Tak se mějte a u dalšího videa. Čus.